Zatoulali jsme se do venkovní expozice botanické zahrady v Praze Proji do tropického skleníku Fata Morgana. Tento skleník je unikátní stavbou ve tvaru ležatého písmene S, 130 metrů dlouhá, 17 metrů široká a 11 metrů vysoká nad terénem jižního svahu Trojské stráně. Zajímavé jsou také lahové stromy. Máme dva. Jeden asi vytváří tmen, který vypadá jako lahev, kde mají vodu. Hodně dupnina. Hodně dupnina. Vidíš, dokonce se otevřel. Ano, teď chodím ještě dupnina. Já, hezky, hezky. Tak, a ještě dupnina, no, ale on spadne. On je pěkný. Já nechám umřet. Ale to ne, já ti říkám, on neumře, neboj se. Jenom se ho nesmí lidi dotýkat, protože kdyby se ho každý dotknul, tak mají takový prášek jemný na sobě. A to by potom mohl umřít, víš. To nevadí, no na noži to bude letět. Tak dupni ještě, no ještě hodně. Ještě, no vidíš. Tak si mě vybral. No vybral si tě, no asi mu dobře voněli tvé kalhoty. Procházka tropickou přírodou může potěšit každého návštěvníka celoročně při stálé teplotě 20 až 30 stupňů Celsia. Zde se seznámíte s rostlinami tropického i subtropického klimatického pásma, nížinného deštného lesa a ve dvou sladkovodních akváriích s množstvím ryb a jiných živočichů. To je palma, jo. Podívej se, to je palma. Tak nějak květe nebo co? Z 11-metrové výšky padá jiskřivý vodopád, při němž můžete vnímat atmosféru pralesa, doprovázenou jeho charakteristickými zvuky. Tvoří tak dokonalou iluzi tropické přírody. Natáčka.
Tady tu bych jsme vyšli, víš? Jo. To je vlastně příchod. Bohatá pestrost barev a exotických tvarů rostlin a dřevin jistě každého zaujme. Projít se pralesem a potěšit se nádherou motýlích křídel, poslechnout si tajemné zvuky jistě stojí za návštěvu.